O useklé ručičce. Byl jednou jeden moc nešikovný pán. Pořád do všeho vrážel, všechno rozbil a nic nespravil. Byl furt samá boule a otřenina. Jednou se rozhodl, že naseká dříví. Vzal sekeru, napřáhl se a už to bylo. Usekl si ručičku. Ručička spadla na zem a byla celá překvapená. Co se to stalo? Co mi to ten trouba zase provedl? Rychle mu uteču, nebo mi ten trouba zase ublíží. A belhala se pryč. Za chvíli ale byla celá schvácená a nevěděla, kam se má vydat. Běžela po zdi a pak až na cestu. Kolem šla manželka toho pána. Pepo, tvoje ručička. No jasně, podej mi ji, nemohl jsem ji najít. Ale já už k tobě nechci. Volala ručička. Pořád si mi ubližoval. Azore, dones mi ji. Hov, teď se to už nehejbe. No dobře. A ručička na nic nečekala, vyběhla na strom a pak běžela po větvi až na střechu. Tam se zastavila a rozhlížela. Konečně je mi fajn, jsem volná. A rozeběhla se a letěla a letěla, až podletěla. A až někdy tuhle ručičku potkáte, tak si s ní potřeste rukou na pozdrav. Ha,